Takže čau čau lidi, já vás vítám u nového videa a dneska tu máme zase hru Brawl Stars, takže jdeme na to. Jak jsem už říkal v minulém videu, zase budu hrát s Frankem, protože ho chci fakt mít na tom už ranku 20 a chci ho mít vymaxovanýho, takže vymaxovanýho ho mít asi úplně ještě nebudu, protože to bylo, co to bylo lidi za lag? OK. Nějaké automatické střílení. Nevadí. A tady ten pana, tady ten super hrdina, který je tady vedle mě, si myslí si, že lidi, skláně řeknete, jestli to viděli taky, nebo se mi to zdálo. Ale já jsem tam teda viděl super hrdinu, jako. Ne, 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 nechte mě, hoši, nechte mě. OK, OK, já jsem v míru, já jsem tady přicházím v míru. Bary, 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 hoši, boši, ne. OK, tak tam je kolik gemu, Bum, bum, já to tady jenom dodělám. Prostě největší. Pojď sem. Jak se mě bojí, ne? Teď už nemá šanci jenom těk. Ne, on se dal. Pojď. Ne, lidi. To byla taková škoda. Sakraž. Lidi, to byla taková škoda, já jsem ani mohl vyhrát. Kdyby ona neměla tu ochranou blbost, tak já bych ji zabil. Sakryš. Jak jsem říkal, koza Roza je docela silná. Ona má totiž takový ten štít její, který vlastně ochrání. A vlastně vy potom ji nemůžete... Tady tam se doufám, jestli... No, ta nemůže mít super abilitku načtenou. Ha. Jak si úplně myslela, že mě dá, ne? Tak jo, bose Franka. Dala by mě, ale musela by mít super abilitku, kterou ona neměla, takže neměla absolutní šanci na moje poražení. O, lidi, tady je to liče. Nech mě, nej to já s tebou nechci bojovat, tak mě nech. Rozumíš, slovo nechci fajtit? Asi ne. No, ty to porozumíš. To vás to doufám, že už tě naučila. A jestli ne, tak fakt už nevím. Ne. Jak to mě úplně lek, lidi. Viděli jste, jak se mě úplně lek a zalez. Teďka vidí, že při ním zdrám, tak jde po mně. Lidi, on si myslí, že jsem srapin, že já před ním nezdrám kvůli tomu, že bych se ho bál. A tak kvůli tomu, že s ním nechci fajtit. Tady to se bůh nemá. Hola. Nito, pojď. Já na ní počkám. Kolik ta lidi? Bum. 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 I'm boss, lidi. Teď jsem tady největší asi bosák. Nevím, proč říkám bosák. Myslel jsem jako, že boss. Chápete, doufám. Tudu, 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 Nito, jsi v pasti. Aha. Showdown. Tak já si nebyl plný životy a jdu na ňu. Rozumím, no, neskoušej to, prostě to vzdej. Oh, ne! Tohle na mě ani neskoušej. Dobrý. Tady, tak to už máme na linku 13. Ne, na 14. Aha. Tak, máme už dvě bedničky. Já vidí, že je to málo, ale až se mi otevře, ne, jsem to klikl. Tady tohle z toho big game lidi, za 3 dny, tak já vám říkám, že si našetřím ty gemy a tady v tom shopu, až se mi naštou event tikety, tak si je koupím. A to teprve bude lidi, jo. To prostě jakože, a když máte na těch 20 tiketů, tak tam stajete třeba 6 bedínek. A když si jich tam koupím to plnou za 60, tak si zahraju 3 hry a mám třeba takových 50 bedníček, kolik se plánoval, takže to je fakt super.
Tak já si teďka jdu zahrát znovu ten showdown, protože v tom asi jsem s tím Frankem nejlepší. Ten Frank je podle mě na ten showdown nejlepší. A co je dobrý, ale zároveň to štve je, že jsou tady takový ty, že vlastně tady ty schovky, protože my musíte každou schovku pročesávat, nebo jako nemusíte, ale je to bezpečnější, protože když ji nepročešete, tak tam na vás může čekat jakože třeba bůl, aby tam vy tam k tomu takhle přijdete a ten bůl vás prostě on nablízko je strašně extrémně. Ne, nechte mě. Já se vám nechci fightit. No fight. Dobrý, vypadá to, že to asi pochopil, ne? Ne, s Elpimem vůbec, nechte mě. S Elpimem fakt fightit nechci, děkuju. Nechte mě, nechci fightit s Elpimem. Ani s tebou, Rozokoldo. Koza Roza si dal ochranou blbost. Jak se tady zahnul do pasti? Čump. Je takhle zažnu pryč? Dobrý. Jak se úplně... Ne! A odstřel. A hodně rychle vystřel, kámo. Ne z pistola, ale ty vystřel. Super, a blitku srdí šetří nebudu, protože se jí stejně potom znovu nabiju, takže bum, pěl. Hop. Super lidi, máme rovnou dva upgradey. Takže, a jdeme znovu super a blitku, co? Tak teď použiju. Pojď! To byla lidi šance skoro nulová. Taková škoda. Ale stejně má 5 pohárků, takže to je super. Lidi, jak se tak dívám, já teďka musím dát už 40 pohárků, aby měl rank 15. Ok, lidi, tak to asi bude ještě trošku těžké. Vypadně za chvilku mám peníze, ale já ty peníze vybírat nebudu, nechám si to na tom velkým úplnu, jak jsem už říkal. Myslím, před tím videu, nebo teď lidi nevím, v jakém videu jsem to říkal, ale... Nech to, Rozo Kozo. Koza Roza, už nemá šanci. A je to, co jsem Majbluku říkal, že jsem to možná trošku zakřik a že bych prohrál to, ale to už se to jako zase tak levej nejsem. Abych když udělal takovou... Šelina si tady chilluje, doufám, že nemá super abilitku. A jestli jo, tak je to pěkně prčicích. Ale ona nemá, jak vidím. Nebo lidi, vy to asi... Píšte do komentářů, jestli to dá nějak poznat, jestli má někdo načinou super abilitku. Já myslím, že se to poznat dá. A teď musíte si, jak se říká, držet bůla dál od těla. A nebo když se ho nedržíte. Tak to mnohdy nedopadne dobře. Šelino, jak můžeš přežít s 200 životem? To se mi nelíbí. Ona má bys tak načinou super blízku, jenže já ji na tohle stejný finter skočím. Nemyslí si, hop. A teď mě tady zabije tohle, ne? Ne, to. Lidi, ona měla načinou super abilitku. Já to čekal, že mě budu zase na finančenou nějakou léčku. No jo, ty její super abilitky, to je zle. No, jde vás použije. Jak vidím, jak jsem říkal, nebudu si to vybírat. Nebudu si to vybírat, tak. Nechám se na ten velký opening. Ne, když si byla zahotila, Ach jo, lidi. Kolik mám minus? 3. Lidi, 3. Tak teď to musím nahrát. Teď musím dát vítězství.
Jak vidím, je už jenom 7 brawlerů, abych měl všechny, takže... Takže potom natočím obrovský video, kde se rozhodně aj u té bude velký opening, který budu šetřit už od toho, když dostanu Leona, což možná dostanu až na konci, takže to je taková trošku dobrá varianta, no tak... Ok, lidi byli nám trošku ve fina, takže... A doufám, že ten kód o mě neví, jestli o mě ví, tak je to v počicích. Nechci ho střílet, aby mě nevěděli, no tak ty děca mě by... Oni mě teď viděli vlastně, sakra. Teď jsem se nebez tak vymaxovaný, to mi dala strašnou damage. A kojit se lidi, jo? Aha. Ona si moje plány trošku, jak by se řeklo, předpokládal a nenechal se nalákat do pasti, což je obrovská škoda. Ok, lidi, tak ty nám tady umírají lidi jako nikdy. A tady to bude ještě trošku trvat. To bychom měli spíš trošku pošefit my. Ne. Ne, šolino. Doufám, že nemá. Má nabitou super abilitku. Tak jsem aspoň třetí, to nevadí. Třetí je to taky dobrý. Já potom dostanu... Já potom lidi dostanu event tikety, který strašně potřebujeme. Ty potom tady dostanu event... lidi tady už, tady až někde, ajaj, průšvih. No, lidi, my event tikety dostaneme až, dostaneme tady vůbec někdy event tikety. No lidi, tak to bude muset se našetřit fakt ty, my lidi potom už nedostaneme event tikety. Takže tady tam jsou vlastně poslední event tikety. Já fakt se zvětším na to tika tady. No, taky na toho bůha lidi. Úplně nejvyzešlo se fakt těší na toho Dynamajka, to bude bomba, že ho budu mít. A teď asi teďka momentálně zvětším na toho Broka, protože toho teďka za chvíli dostanu. Takže na to se asi pochopitelně těším. Tak jdeme na to. Samozřejmě teďka jsem hodně těšený, protože ho budu mít teďka jakože na pár těch. Kladí moc se to... Ajaj, tohle se nemám dát. A tady ho máme nějakého brawlera, nebo nějakého hladinu, nemáme? Nemáme, dobré, nemáme. Já vím, že to nějaký bude číhat prostě někde. No jasně, Šelina. Ta je na tady tohoto číhání expert. Doufám, že nemá nebytou super abitku. Já co se konek lidi. No, teď ji na mě použila. Já tak nesnáším lidi Šelinu. Ona má většinu nabitou svoji super abilitu. Úplně mě jubu, úplně mě jubíštěnou. Já jim lidi, jestli říkat, tak ať si dám jim, že. Jasný, absolutně neumíme, to je první věc. Druhá věc, dávat si ji nechci, protože prostě chci už toho Franka mít na rank 20, protože to bude moje první 20 a já prostě na ty 20 tak jsem takovej, ne slabej, ale prostě. Ti, co hrajou Brawl Stars a víc, víceméně tomu hodně rozumí, tak mě určitě chápou. A nebo mě nechápou a já jsem jenom takový, jakože prostě si myslím, že mě chápou. Šelina se na to vykašlala, to je dobrý. To je dobrý znamení, vypadá to, že se nás asi bojí. A teď na mě prostě půjde, ne? Tady ta Šelina se toho nebojí. Ta má bez tak nabitou superem. No, já to vždycky zakřiknu. Ne. Jaj, Šelino.
No, zase minus 2. Lidi, mám nápad. Je to dost srabský, ale má je větší procento, že vyhrajete. Já prostě budu kempit. Prostě si vozu do Kšoví a budu kempit. Ne, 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 proč musí být hned na začátku Šelina? Nebo Ševina, já nevím, jak to jmenuje. Já to prostě říkám Šelina. Ne, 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 drž si. Nemám lidi takovou smůlu. Tady dělám z té hry prostě. Já před tomu prostě zdrám Šelino. Normálně bych... Super lidi, teď si právě vyplýtla super abilitku. Už jinam mě měla nachystanou, ale nestihla ji použít naštěstí. Pojď! Ona ji měla nabitou. Ona měla nabitou lidi na mě, nachystanou super abilitku. Ta stejná jak předtím. Tak jo lidi, tohle byl asi všechno pro toho video a já se na vás budu těšit z dalšího videa.